Tento pořad vám přináší MAM Reality, hlavní partner anket Miss Sport Českolipsko a sportovní sympatiák Českolipska a MyFitsClub Wellness a Fitness v centru České Lípy. Ahoj, jmenuji se Jan Poživil, jsem volejbalista, hraju tady za českolipský oddíl, to je Lokomotiva Česká Lípa. Takže největší úspěch je, že jsme se s klukama udrželi po tak dlouhou dobu v první lize. Tak mým přáním je být stále platným hráčem pro tým a věřím, že se ještě s týmem pokusíme o lepší výsledky a lepšího umístění v první lize. Mým vzorem jsou všichni ti, kteří svůj čas věnují sportu a snaží se být v něčím dobrý. Takže mezi moje koníčky, kromě volejbalu, patří jakýkoliv sport, který prostě se dá tady na té zimě kvůli hrát nebo nějakým způsobem dělat. A jinak miluju kytaru, občas si sednu k počítači, zahraju nějakou počítačovou hru a teď poslední dobou i knížky. Takže chtěl bych poděkovat fanouškům, kteří nás podporovali po celou tu dobu našeho účinkování v první lize. Věřím, že budeme dál dělat radost, i když občas se nám to taky nedaří v tom, co děláme. A budu se těšit na další setkání s vámi a věřím, že i další noví přátelé sportu o volejbalu si najdou cestu k nám a podpoří nás.